Vítejte u zpráv z Ústeckého kraje s datem 5. ledna. Koncert ke Tří králové sbírce v muzeu města Ústí nad Labem. Město Lovosice bude v roce 2018 řešit parkování. Rekonstrukce kulturního střediska Lovoš v Lovosicích je u konce. Divadelní program v divadle Karla Hynka Máchy v Litoměřicích. Štěpánská zábava ve Štětí. Tříkrálová sbírka v Ústí nad Labem začala. Probíhat bude až do 10. ledna. Přispět do Tříkrálové kasičky mohli také návštěvníci koncertu, který se ve čtvrtek 4. ledna uskutečnil v muzeu města Ústí nad Labem. Odpoledne tradičně připravila základní umělecká škola Evy Randové. Císařským sálem zněl klavír, kytary, flétna i zpěv. Do koncertu se jako obvykle aktivně zapojilo také publikum, když na výzvu moderátorů vymýšlelo novoroční přání. Určitě se při téhle příležitosti sluší poděkovat, mluvíme-li o Tříkrálovém koncertu, tak určitě základní umělecké škole Evy Randové, která pro nás už po několikáté tento koncert připravila a máme z toho opravdu velikou radost a vážíme si toho, vždycky je to moc, moc hezký a je to v podstatě taková forma poděkování veřejnosti za příspěvky do Tříkrálové sbírky. Určitě musíme poděkovat Muzeu města Ústí nad Labem, protože tyhle nádherné prostory nám pronajímá zcela zdarma, takže to je taky fantastický, takže veliký dík. No a samozřejmě dík patří i všem přispěvatelům, všem, kteří opravdu nejen v rámci toho dnešního koncertu, ale i v průběhu celé Tříkrálové sbírky přispějí do našich Tříkrálových kasiček. Letošní Tříkrálová sbírka v Ústí nad Labem pomůže především místnímu zdravotně postiženému mladému muži, který se musí vyrovnat s následky těžkého úrazu. Peníze poslouží také lidem bez domova a lidem v těžké životní situaci. Největší část toho výtěžku poputuje ve prospěch Jirky Škutana, což je vlastně chlapec, kterému se věnujeme v rámci své charitativní činnosti posledního půl roku. A je to 18-letý kluk po těžkém úrazu a v podstatě ten výtěžek by rodina využila jednak na úpravu bezbariérového bydlení, ale jednak pro rehabilitační a kompenzační pomůcky pro Jirku. A když zbyde dost peněz, tak určitě část by se použila i na rehabilitační pobyt. Takže to je k Jirkovi a potom vlastně část výtěžku poputuje na vybavení noclehárny do domu Samaritán, kde pracujeme s osobami bez domova, bez přístřeší, takže tam určitě potřebujeme obnovit vybavení a zařízení, takže část toho výtěžku by šla tímto směrem. A třetí ten projekt, ten vlastně byl napsán, připraven pro farnost Trmice. Ten projekt nějakým způsobem v podstatě připravil pan farář místní a v podstatě ty peníze se nějakým způsobem rozprostřou k využití do celého roku. Je tam počítáno část výtěžku na slavnostní velikonoční večeři, na vánoční večeři pro lidi bez domova a pro rodiny v podstatě bez prostředků. Mikulášská nadílka pro děti, ukončení školního roku pro děti, nějaký dětský den, takže ten výtěžek se rozloží vlastně do několika takovýchhle jakoby, řeknu, akcí. Skupinky Tří králů poznáte snadno, a to nejen díky kostýmům, ale především díky zapečetěným pokladničkám s logem Charity. Každá skupina koledníků má svého vedoucího, který je vybaven identifikační kartičkou s osobními údaji. Jako výraz poděkování obdrží každý dárce od Tří králů kalendář a cukřík s motivem Tří králové sbírky. Město Lovosice chce v tomto roce bojovat s nedostatkem parkovišť ve městě. Prvním místem, kde parkovací místa vzniknou, bude ulice Zámecká. Nechali jsme na začátku roku vypracovat studii, která obsahuje 12 lokalit pro rozšíření parkovacích míst, kde by jich jako v celkovém součtu mělo přibýt kolem 270. My jsme vlastně ty první kroky, které činíme, vlastně jsou v Zámecké ulici, kde se vysazovaly stromy, ubralo se 16 parkovacích míst, ale je tam připraven prostor před plaveckým bazénem,
který se provizorně zpevní recyklátem z ulici Purkyněva Svatopluka Čecha. Mělo by se tam vejít nebo nahradit těch 16 parkovacích míst, by mělo přibližně 30 parkovacích míst dole naproti bazénu. A pomocí technických služeb vlastně jsme vytvořili teďko parkoviště v ulici Volkerova pod Teplickým nádražím a v příštím roce nás čekají 2 nebo 3 lokality. Máme tam alokovanou částku kolem 10 milionů, takže uvidíme, jestli se nám toto podaří vytvořit, ale pořád nám dalších 7 nebo 8 lokalit zbývá. Takže jako parkování asi nejenom v Lovosicích je velkým problémem ve větších městech, protože v současné době rodiny, nebo nejenom rodiny, ale nejenom jedna rodina má jedno auto. A to je ten největší problém, protože ty města na to asi nebyly připraveny. Další uvažovanou plochou pro výstavbu parkovišť v Lovosicích je lokalita za podchodem do Nového Klapí. Tento prostor by mohl posloužit jako náhrada za 4 parkovací místa, která ustoupila novým stromům. Jedná se o ulici Třebenická, kde by mohlo vzniknout až 51 parkovacích míst. Celkové náklady na jejich vybudování jsou odhadnuty na 4,5 milionu korun. Pro rok 2018 radnice vyčlenila v návrhu rozpočtu příslušné částky na vybudování parkovacích míst v ulicích Volkerova k nádraží a Karla Maličkého Krátká. V těchto ulicích by mělo vzniknout až 49 parkovacích stání. Studie na zkapacitnění parkovacích ploch ve městě zahrnuje celkem 12 lokalit, kde by mohlo být vybudováno dohromady až 276 parkovacích míst. V Lovosickém kulturním středisku Lovož by mohla vzniknout kinokavárna. Vedení města momentálně hledá možné varianty a zatím se zdá, že by jako vhodné prostory pro vznik kinokavárny mohla posloužit bývalá restaurace Lovož, která je od listopadu roku 2015 mimo provoz. Byli pozváni designérka Monika White a architekt Michael White, kteří by měli vytvořit jakousi ideovou studii, co by zde mělo nebo mohlo vzniknout. Strávili jsme s nimi 2 dny a naše představa byla téměř totožná, identická. Byli bychom rádi, kdyby zde vznikla příjemná kinokavárna, například s dětským koutkem a s prostorem například pro výstavy, nějaká menší galerie. Také bychom zde chtěli, aby zde vznikla menší klubová scéna, to znamená menší pódium například pro živou hudbu nebo například pro autorská čtení. A také bychom zde rádi měli plátno a promítali bychom zde nějaké menší projekty, filmy studentské například. V rozlehlém objektu Lovosického kulturního střediska se ovšem kromě restaurace nabízí ještě mnoho dalších prostor, které volají po rekonstrukci a mohly by být využity pro zajímavé a atraktivní projekty. Pod náma jsou obrovské sklepní prostory, což je pak další fáze, vlastně ta ideová, kde bychom například rádi zřídili mini pivovár. Jsou zde prostory bývalého bystra, které by mohly sloužit právě pro ten dětský koutek nebo pro tu galerii a pak obrovské množství skladových prostor, vlastně bývalé restaurace. Oslovení architekti manželé Whiteovi mají za sebou řadu úspěšných projektů. V tomto roce společně dokončili rekonstrukci městského domu v Praze a restauraci Beef Bar v centru Prahy. Spolupracovali také na rekonstrukci dolního nádraží v Litoměřicích. Rehabilitaci budovy kulturního střediska Lovož vnímají jako významnou součást celkové koncepce rozvoje města a změny jeho image na místo, kde se dobře žije, s aktivní občanskou společností a které je atraktivní pro turistiku. Rekonstrukce se zatím omezí na opravu stávající restaurace a vytvoření nové kinokavárny. Město má pro tyto účely ve svém rozpočtu pro letošní rok vyčleněno zhruba 3,5 milionu korun. Tyto prostředky ale postačí pouze na základní rekonstrukci a ideové studie. Finance na celkovou rekonstrukci kulturního střediska Lovož chce město získat z vhodných dotačních titulů. Nový rok 2018 teprve začal, ale divadelní sezóna je v plném proudu a tak se také v lednu mohou diváci těšit na bohatý program v Litoměřickém divadle Karla Henka Máchy. V lednu se diváci mohou těšit na řadu skvělých představení. 8. ledna začneme představením Cry Baby Cry od Švandova divadla, což je skvělá komedie o populárním kurzu life coachingu, kde se můžete těšit například na Michala Dlouhého, Réku Derzy, Kláru Cibulkovou a další. Dalším večerním představením bude 15. ledna divadlo Miluju tě ale, což není úplně typické divadelní představení, ale jedná se spíše o takový
sled různých scének a hudebních vystoupení na téma vztahy. A zde se můžete těšit taky na hvězdné obsazení, například na Danielu Šinkorovou, Terezu Kostkovou, Romana Vojtka, Petra Vondráčka a další. Dalším večerním představením je představení Charlieova teta, což je představení zase ochotnického souboru, takže nenabízíme jenom profesionální soubory, ale i ochotníky. Konkrétně vám Charlieovu tetu zahraje Lipčický ochotnický spolek Loď. Na své si přijdou i milovníci hudby, konkrétně uvedeme 25. ledna pana Ostrého, který zahraje na flétnu, a paní Ješková ho doprovodí na klavír. A samozřejmě myslíme v lednu i na děti, a proto jsme si připravili 7. ledna pohádku Sněhurka a 7 trpaslíků od oblíbeného Sváti a potom 21. od 15 hodin krásnou pohádku Pojďte pane, budeme si hrát, kterou řada z vás určitě zná z večerníčku, takže se přijďte podívat a po ní bude opět pro děti připravena oblíbená výtvarná dílna. A co se týče středoškoláků, tak proto jsme si připravili inscenaci My děti ze stanice Zoo v podání Ústeckého činoherního klubu, takže určitě je na co se těšit. Tradiční akce se konala 25. prosince v sále kulturního střediska ve Štětí. V rámci štěpánské zábavy k poslechu a tanci zahrála jemná beatová kapela Baťa a Kalábův Něžný beat, která vznikla na začátku 90. let minulého století a bez které by se tato akce snad ani nemohla uskutečnit. My jsme tady hráli dřív jako SAP, předtím tady hráli Postmeni. A pak my jako Baťa a Kalábův Něžný beat, a až jsme to protáhli přes ty nohavice do zvonů, přes ty roury a přes ty diskotéky na benzínách a všechno okolo, až jsme to protáhli až do tohletoho sálu a teď pořád na ty lidi sem chodí, protože na ty svátky 25. na Štěpánský, jak se říká, tak se vždycky přijdou ty, co na nás pamatují ještě za mladé, tak sem přijdou podívat se na rodiče a tak. A tak se tak povede, že se tady takhle ustrojíme a jsme tady všichni najednou. Je to tradice a tradice zavazují a prostě lidi to mají rádi, tak to musíme udělat, i kdyby čert na koze jezdili, když už máme už infarkty a máme stavy bez naděje a ty už máme leta. Já bych popřál lidem, ono to zní jako klišé, ale tý dobrý vůle, protože ta lidská hlava, to není jenom obal a ta krása, ale uvnitř je tolik krásy. A mně přijde, že teď je ten svět zaplavený takovou negací, že prostě bych chtěl vyzvihnout tu krásu v té hlavě, aby to lidi ještě naposledy prostě pozdvihli. Ačkoliv bylo krátce po štědrém dní, kdy spousta z nás tráví čas v rodinném prostředí, zdejší sál byl zcela zaplněn. V průběhu večera se o hudební překvapení postarala multižánrová kapela Vic. Papírový draky, slunce, hory, mraky, umět chtít to, co mám. Poznat, když se mílím, opustit v tu chvíli pro neznámé to, co znám. Půjdu kam chci a nikdy mě nedoženou. Musím jen přiznat, oplakat, zapomenout. Půjdu kam chci a nikdy mě nedoženou. Musím jen zapomenout.